Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Mikyho rozumu a v tom dnešním videu si budeme povídat o věštecké metodě lití vosku nebo lití olova. Řekneme si k tomu spoustu teoretických věcí, ale mohlo by to potěšit i ty z vás, kteří mají rádi praktické návody, jak věci dělat. Ale nejdřív trochu té teorie. Většina z vás má tu metodu odlévání olova nebo odlévání vosku spojenou zejména s tím předvánočním časem, protože tato metoda se nám dochovala v takové té lidové tradici, v takové trošku už úpadkové podobě, v takové podobě jakoby pro zábavu, ale postrádá už celou řadu prvků, kterou kdysi vlastně tato metoda obsahovala. Není to nic nového, není to žádná záležitost nějakého New Age věku, nebo není to zvyk, který by se nám dochoval, řekněme, třeba jenom z 19. století, ale je to věc, která svými kořeny sahá pravděpodobně opravdu až do těch pohanských časů. Já tady mám knihu Slovanské pohanství ve středověkých latinských pramenech od Jiřího Dindy, kterou jsem nedávno dočetl. A tam jsou dva středověké prameny někdy z konce 14. století, které se už o této metodě zmiňují. Já vám pro ukázku ty prameny přečtu. Ať je předán k vyšetřování, také jestliže někdo vzývá démony, nebo věří či uctívá více než jednoho boha, který stvořil veškerenstvo, nebo jestliže někdo oslavuje či jako boha uctívá ptáky či stromy či jiné věci. Také jestliže některé ženy jsou zaříkávačky a například pěstují bylinky, vyrábějí přívěsky na krk, které se v lidovém jazyce nazývají návazy, anebo čtou z ruky a teď líjí roztavené olovo do vody, pozorují oheň, vodu či ptáky a věští z toho budoucnost. A jestliže se na ně kvůli těmto věcem někdo obrací a k ním se ubírá, ať jsou předáni k vyšetřování. Tak vidíte, to je církevní pramen, že církev po těchto těch věcech šla, protože to považovala za přežitky z těch pohanských časů a zřejmě se v tom nemýlila. A pak tady mám ještě jednu zmínku, to už přečtu jenom krátce. A nebo líjí vosk a z jeho tvaru věští smrt či život, nebo líjí olovo a tak dále. A tak dále. Takže je to metoda velice stará. Pokud bychom brali tyhle ty prameny, tak minimálně 500-600 let, ale zřejmě půjde ještě mnohem dál ta historie tohoto zvyku. A v těch starých časech to byla metoda, kterou prováděly zejména opravdu zkušené věštkyně a čarodějnice. Pokud jste četli knihu o žítkovských bohyních, která je teď populární, nebo to žítkovské čarování od Jiřího Jilíka, tak víte, že tyto vědmy z moravských Kopanic že také odlévaly ten vosk. Já budu mluvit o odlévání vosku, to olovo nechám stranou, protože vosk byl samozřejmě materiál dostupnější, tak se s ním pracovalo více. No a u těch žítkovských bohyní to byla jedna ze základních věcí. Prostě když jste navštívil bohyni, tak základní věc byla, že ona vám odlévala vosk a z něho pro vás četla. A mohla z toho odlitého vosku poznat spoustu věcí, dokonce takové jako věci, jako když jste ztratil nějaký předmět, tak ona přečetla z vosku, jestli vám ho někdo ukrát, nebo kde ten předmět můžete nalézt, a tak dál, a tak dál. Byly to velice zkušené ženy a tuto metodu velmi dobře ovládaly. A právě z toho žítkovského čarování, třeba z té knihy, si přečtete spoustu těch
náležitostí, které k tomu věštění z odlévaného vosku patří a které už jsou dneska zapomenuté. A jedna z těch věcí, velice důležitá, je, že každá ta věštkyně musela mít už dopředu připravenou vodu, do které se ten vosk odléval. A ta voda musela být nabírána, musela to být tekoucí voda, čili někde nějaký potok, který tekl od nějakého pramene, protože tekoucí voda byla považována za čistou, svatou a živou. Bylo takový třeba lidový přísloví, který se říkalo: přes devátý kamének očistí se pramének. A samozřejmě je to pravda, že tekoucí voda se čistí, zatímco stojatá voda často může zahnívat a kazit se. Takže musela být připravená k tomu odlévání vosku speciální voda, kterou ty žítkovské bohyně nazývaly šťastná vodička, a tato voda se teda nabírala z nějakých potoků. Z různých etnologických zdrojů se dozvíte, že nejcennější voda byla z míst, kde se stékaly třeba potůčky dva nebo tři. Když se stékaly tři, tak tý se říkalo trojschodnica. A ta byla považována za obzvláště cenou a obzvláště mocnou. Pokud jste neměli vodu z těchto stoků, tak bylo dobré, když ten potůček, z kterého jste vodu nabírali, tekl aspoň východním směrem. To bylo považováno také za dobré znamení. A teď ta voda se nabírala, nebo měla nabírat ve speciální okamžik, tedy před východem slunce. Mělo by to být v takovém čase, kdy už jakoby svítá, ale slunce ještě nestojí nad obzorem, protože to je posvátný takový zlomový hraniční okamžik a v tuto chvíli nabíraná voda má speciální moc, pozitivní moc, protože vlastně jakoby bere sílu z toho světla, které přemáhá tu tmu. A ještě je důležité, pokud to budete někdy dělat, aby za prvý tu vodu jste nabírali po proudu, nikoli proti proudu. Ono vás to od přirozenosti bude táhnout k tomu, abyste ji nabrali proti proudu. Ale jenom voda nabíraná po proudu je vhodná k tomu věštění, protože voda nabíraná po proudu byla vždycky používána k takovým jako pozitivním záležitostem, zatímco voda nabíraná proti proudu byla nabíraná k nějakým jako negativním kouzlům. A teď nemyslím jako negativním, že by to musela být přímo nějaká černá magie, ale třeba, nevím, voda, skrze kterou se budou odstraňovat jako bradavice nebo něco takového. A ještě byste měli dbát při tom nabírání této šťastné vodičky na to, aby vám přitom nepřeletěl pták přes hlavu. Protože pokud se to stane, pak je to kouzlo zmařeno a musíte pro tu vodu přijít někdy jindy. Takže teď máte podle všech pravidel nabranou šťastnou vodičku, přinesete si ji domů a měli byste ji ještě dále posílit skrze moc bylin, nebo jak říkali bohyně zelin. Pojďte se podívat na to, jak se to dělá.
Tak a teď do té vody přidáme 9 kouzelných bylin. Může to být kombinace jakýchkoliv 9 bylin. A já tady mám konkrétně šalvěj, tymián, dobromysl, hřebík, meduňka, bez, peliněk, heřmánek a jitrocel. Tak je takhle pěkně sesypu dohromady. A nasypeme to do té vodičky. A teď by se to v té vodě mělo louhovat minimálně den a noc, ale je-li možnost, tak ještě lepší jsou samozřejmě 3 dny, protože tam je zase ta magická trojka. No a já jsem tu šťastnou vodičku nabíral při svítání včera a den a noc v ní už leží těch 9 mocných bylin. Ta vodička je tady za mými zády v té misce, takže teď z ní ty bylinky vyjmeme. No a Jiří Jilík píše v té své knize Žítkovské čarování, že takto připravené vody měly bohyně vždycky doma přichystanou zásobu. A jenom výjimečně se stávalo, že jim voda došla a právě přišel nějaký host, který po nich chtěl tu věštbu provést. V takovém případě bohyně improvizovaly. Poslali svoji dceru nebo někoho prostě, aby rychle doběhl k potoku, vodu nabral, jistě se u toho prováděly nějaká zaříkadla a tuto vodu potom očišťovali nebo umocňovali trošku jinak než skrze ty byliny. Vhazovali do nich totiž žhavé uhlíky. A teď je zajímavý, že těch uhlíků bylo 9, máte zase tu posvátnou 9. A dokonce Jilík uvádí, že ty uhlíky byly z jasanového dřeva. Jo, a vhazovaly se tam žhaví, takže se to vhodilo do té vody a zasyčelo to. A dokonce jsou metody věštecký přímo s těma uhlíkama některý, kdy podle počtu uhlíků, které se potopily pod vodu a které zůstaly plavat na hladině, tak se zase usuzovalo na zdravotní stav toho člověka, pro kterého se to dělalo a tak. Ale dobře, mluvíme teď o věštění a pokud byla ta voda upravovaná skrze tyto uhlíky, pak už se jí neříkalo šťastná vodička, ale říkalo se jí uhlová voda. Správným způsobem nabraná a posílená voda se vložila v nějaké nádobě do rukou toho, pro kterého se věštba prováděla. Ten člověk musel prostě být v kontaktu s tou vodou. Musel tu nádobu držet při tom nalévání toho vosku. Pokud nebyl přítomen a věštba se prováděla pro někoho, kdo prostě se nemohl toho obřadu zúčastnit, pak tam musel být aspoň nějaký předmět, třeba kapesník nebo prstýnek nebo něco, co tomu člověku patřilo. To se položilo na stůl a na to se stavěla ta nádoba. Šeptuchy, což jsou taková jakoby obdoba těch našich moravských bohyň, ale šeptuchy jsou věštkyně, které žijí v Polsku, v Bělorusku a na Ukrajině, tak se jim tam říká.
tak ty zase nalévají ten vosk tak, že vlastně tu nádobu s tou vodou dají tomu člověku, pro kterého se obřad provádí, nad hlavu a nalévá se to vlastně nad jeho hlavou. Tento postup bych nedoporučoval, pokud místo vosku použijete rozhavené olovo. Tam je jasný, že kdybyste to lili tomu člověku nad hlavou, takže mu můžete nějakým způsobem ublížit. Tak tedy, vraťme se k tomu. Člověk drží tu požehnanou vodu v rukou, přichází věštkyně, která té vodě ještě požehná nějakým gestem nebo nějakým zaříkadlem a pak s dalším zaříkadlem do té vody nalévá ten vosk. Ty zaříkadla těch současných nebo nedávno minulých věštkyň už se samozřejmě jako vztahují k těm křesťanským symbolům. Mluví se tam ke svatému duchu, ke Kristu a podobně. Ale já samozřejmě, když chci toto dělat, tak jsem si tu modlitbu nebo to zaříkadlo upravil a obracím se v něm k těm svým bohům, tedy k bohům starého severu. Zapaluju posvaté světlo očisty a stvoření. Plamen, nech tě oživen plamenem. Nech nám jeho světlo září na cestu a jeho odlesk spatří bytosti všech devíti světů. Frio a Vodane, ukažte mi všechno, co nastane. Praotče Ásů a Dísovanů, ukažte mi věci, které jsou, i věci, které se ještě stanou. Skrze tento vosk včelí, ukažte mi to celý. Urt Verdandi Skult. Vosku, vostíčku, ukaž mi celou pravdu, pravdičku. A teď vás určitě zajímá, co jsem si vyvěštil. Neřeknu. Co tam vidíš, Jindřichu? Dávám bolševikovi rok. Maximálně dva.